Ty vole chlapi, oni mi vzali lentilky, všechny lentilky. To není možný, nepovídej, kdo ti je vzal, ty vole. Lentilky mi vzali, já nevím, kdo mi je vzal, povídám. To není možný, on ti... Vzal ti lentilky, jo, loku, co s tím budem dělat? To není možný, to nemůžem takhle nechat. No. Nemůžem, takhle musíme s tím... To, ale kdyby to byla zmrzlina, tak budíš ale lentilky. To, co s tím uděláme, sakra chlapi? Pojď, to se nemůžeme nechat, to takhle nemůžeme nechat. Já nevím, kdo mě vzal. Já taky ne, ty vole, tak na mě neřvi. No, ty Jacku taky na mě moc nečum, ty vole. Já na tebe nečumím, já přemýšlím. Někdo musel vzít ty lentilky, měli ve stanu. Dobře, byli ve stanu. Ale jak zjistíme, kde jsou teď? No to nevím, asi někoho někam schoval, ne? A on třeba Charlie kecá, podívej se na něj. No tyve, podívej se, je zhulenej celý. Tyve, to je feťák, to nevíš, jak tady bral ty drogy? No, pamatuješ na to, ne? No, on už přestal. Ne, jako bejt, jako on to je v pohodě. On je to prýmový chlap,